we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Krásný den, já jsem se vám teď několik dní neozvala. No a já dneska jsem od rána v jednom kole zařizovala jsem nějaký věci a teď jsem se připravovala na cestu do Hradce Králové. Mám tam svoji kamarádku z vejšky, takže se potkáme po hrozně dlouhý době. Takže jsem se přichystala, oblíkla všechno, konečně jednou za takovou dlouhou dobu jsem ze sebe udělala fakt člověka, že jsem se hezky namalovala, udělala jsem si vlasy, oblíkla se, takže si to docela užívám. Takže jedu, pojedu tam asi hodinku a půl, takže bych už měla vyjet. No a až tam budu, tak vám něco natočím. Nevím, jak moc zábavný to bude, protože přece jenom ještě se toho moc dělat nedá, ale uvidíme, co natočím. Tak se vám ozvu, až tam dojedu. Tak krásné ráno. Já jsem včera natočila pouze jeden klip. Moc se za to omlouvám, ale pak jsem prostě zjistila, že ten den nebyl až tak zajímavý, abych vám něco víc jako natočila. Ale ukážu vám, co jsem si vybrala v tom obchodě Action. Už jsem vám to jednou ukazovala. Je to obchod, který je v Hradci, v Kladně a ještě nějaký jsou na Moravě. A ukážu vám tam, co jsem si tam vybrala. Je to fakt skvělý. Tak, tady to vidíte. Vybrala jsem si tam tady ten to-do list, který mně přijde moc pěkný. A hlavně, prosím vás, stál asi 20 korun. Už jsem si ho rovnou vyplnila. Dneska na tom pracuju. Potom tady ty světýlka jsou docela velký a stály asi 130 korun. Potom tadyhle ten sešítek, upřímně vůbec nevím, na co ho budu mít, ale přišel mi fakt krásný a hlavně vevnitř. Vevnitř to má takovýhle stránky a je to nějaký My Bullet Journal. Potom jsem vybrala tady ty dvě skleničky, strašně roztomilý. Asi do toho dám cukr a ještě nevím, co do toho druhého, jestli sůl třeba nebo tak. To stálo asi 80 korun. Potom tadyhle ty dvě krásný kovový dozičky. Tady je teda taky cukr a kafe, tak tam dám kafe a tady nevím, jestli dám ten cukr, asi jo, ale pak musím vymyslet něco jiného tady do tý. No, potom jsem tam brala nějaký sladkosti. Tady jsou na umývání auta. Nějaký ubrousky, potom tady ten diář, to jsem koupila mamce k Vánocům, doufám, že nekouká, myslím si, že ne. A stál, prosím vás, já to nechápu, asi 30 korun, ale je fakt hrozně krásný. Potom jsem si tam koupila tadyhle ty košíčky, jsou vlastně 4, tady ten velký, tady ty dva menší a vlastně jeden tady ten obří, což mi přijde úplně skvělý, mám to na nějaký spodní prádlo a takhle. No a potom ještě jsem si tam koupila tadyhle ten tác, my už ho máme tady a používáme ho. Přijde mi to jako úplně skvělý, že to máte všechno takhle hezky složený, kdybyste to tady měli dole bez toho tácu, tak by to bylo takový jako neuspořádaný, ale takhle mi to přijde hezky uspořádaný. No pálím tady novou Yankee Candle, která voní jako Winter Wools, takže nějaký jako stromy a tak a voní fakt krásně, jako už tak jako vánočně, takže to už tady od rána pálím. Rozhodla jsem se, že jako každý rok, že už prostě to je tradice, abych dělala ty vlogmasy, ale určitě neplánuju každý den, to bych prostě ne, že časově nezvládla, ale spíš bych tam opravdu neměla co dávat, aby to bylo až takhle zajímavý, takže spíš vám to takhle budu natáčet sem tam. Taky jsme zdobili stromeček a nalepovali tady nějaký ozdoby na okna, tak to vám tady dám a můžete se na to podívat. Já jsem to natáčela už pár dní zpátky. A zároveň jsme taky sestavovali nějaký poslední nábytek do té pracovny. Tak máme hotovo. Řekla bych, že tady to zrcadlo je lepší. No to je. Jenom jsme měli tady nějaký problémy se šloubama. Ale teď jdem na těžší věc.
Na křeslo. Nebo teda jako na pracovní židli. Poko. Šikulka. No a teď už se můžeme vrhnout na tady to vzadu, což jsou adventní kalendáře. Těším se na to už strašně dlouho, mám je tady hrozně dlouho. Jdeme se na to podívat. Tady už teda i vidíte ten náš stromeček, je takovej malinký, máme jenom umělej, nechtěli jsme živej, protože to je zbytečný, oba stejně budeme jinde na Vánoce, takže jsme to tady jenom tak jako chtěli ozdobit. A potom tady máme ty nálepky. Je to takovej kýč, ale vlastně jsem si říkala, že mi to přijde hezký. Tehle rok jsem taky poprvé tvořila adventní kalendář já. Tady ten obal vlastně z tigru a to vevnitř jsem si tam dala i já. A je to teda adventní kalendář pro přítele. Tak já nevím, jestli vám to budu jako natáčet třeba občas, jo. Dneska si to ještě nerozbalil. Já se přesunu tady na tu stranu, kde mám já svoje kalendáře a jdeme se na to podívat. Tady je lepší světlo, takže jdu sem. A první začneme adventním kalendářem od Nixu, to je už taková moje klasika, ten už podle mě mám třetím nebo čtvrtým rokem. Takže jdeme na to. Jako první máme rtěnku. Já tady ty malé rtěnky mám fakt ráda, jsou super do kabelky nebo tak. A tadyhle to je takovej pořádně výrazný červený odstín, tak doufám, že brzo nebudeme muset nosit všude roušky. A třeba ho budu moct i vytáhnout. To je mám kalendář od Lintu, ten jsem ještě nikdy neměla. Ježiš, to je roztomilý. Takže tady je takový na medvídek. No a jinak, jak jsem říkala, dneska mě čeká jenom takový pracovní den. Takže od rána něco dělám. A pojedu na nákup velký a už budu nakupovat nějaký věci na cukroví. A taky mi začíná vlastně za chvíli škola. Takže tohle všechno mě dneska čeká. No a vidíte, mě prostě ty vlny vždycky držejí hrozně dobře. Mám to druhý den a furt vypadají skvěle. Já jsem tam ještě nějakou maličko směnila. Tady můžete jen tak jako vidět, co tam cca je. Jsou tam vždycky nějaký psaníčka a tak. Teď to jdu zabalit a potom už budu moct první dárky rozbalovat. Krásné dobré ráno. Máme tady další den, je 2. prosince a já se chystám na to stříhat video. Ráno jsem si udělala kafe, vzbudila jsem se, není ani 9 a já už začínám produktivně svůj den. Jdu teda stříhat to video. No a potom jsem včera měla na ten nákup, nakonec jsem nejela, protože jsem ještě vymyslela nějaký jídla a nepotřebovala jsem tam. Takže dneska pojedu na větší nákup a nakoupím i věci na to cukroví. No a zajímalo by mě, jak to prožíváte vy tady ty Vánoce. Já to teda budu mít ještě trochu komplikovanější, je to jako osobní a soukromý, ale zase prostě natáčím tady ty vlogy, takže bych to asi jako měla říct. Asi už jste jako poznali, že moje rodiče jsou pár let rozvedený, nebo asi rok, nebo dva vlastně. Takže o Vánocích už nejsou spolu, takže většinou se střídáme rok od roku, jednou jsme u taťky, jednou u mamky. No jenže tenhle rok brácha řekl, že na Vánoce chce odjet, takže odjíždí už 19. prosince na dovolenou. Takže tady budu vlastně já sama. Takže je to pro mě takový jako těžší, upřímně. Vlastně ani nevím, kde teda na ty Vánoce budu, jestli budu jenom já s taťkou nebo jenom já s mamkou, prostě bude to fakt jiný a vlastně trošku mi to je líto, ale říkala jsem si, že prostě ty vlogmasy a tu vánoční náladu jako mám, jenom prostě mám z toho trochu strach a je mi to prostě takový nepříjemný, že se to takhle událo, já jako chápu, že brácha chce odjet, ale zároveň prostě jako by mě tady nechala, budu si muset nějak
jako rozhodnout, kde teda budu. Ale tím vás nechci zatěžovat, ale zároveň jsem si říkala, že bych vám to jako chtěla říct, že prostě Vlogmas a všechno je růžový a tak, tak pro mě třeba tady ten rok moc ne. No a teď už tady mám připravený počítač a jdu teda stříhat. Natáčím, že jsi přijela na návštěvu. A do toho se učím. Tak, mě už skončila povinná hodina. Zapálila jsem si tady svíčku, až mi to tady zase voní. A normálně, teď, když jsem měla tu hodinu, tak jsem zjistila, že už si vybíráme témata na bakalářský práce. Což mě docela překvapilo, protože já nevím, jestli to víte, ale já jsem právě v druhém ročníku, v prvním semestru. Takže vlastně bakalářku budu odevzdávat až za rok a něco. A vlastně už dneska jsme si vybírali témata. Není to ještě úplně jakoby definitivní, kdybychom to třeba chtěli změnit, tak můžem. Ale já už jsem se tam nějaký vybrala, protože tam bylo právě něco s influencerama a jelikož se jakoby v tom pohybu už tolik let, tak to pro mě asi nebude třeba tak náročný téma jako nějaký jiný témata, teda určitě to bude náročný, ale něco málo o tom vím. Takže už mám nejspíš téma, no, to mě docela teda překvapilo. A tady už dělám oběd, dělám brambory, ty už jsou skoro hotový, budu dělat bramborovou kaši a tady v troubě se mi dělají mozzarella sticks. Juhu! Škola, já jsem se oblíkla do obchodu, jo, jedu. Potřebuju do lékárny vyzvednout balíček a na nákup. A já jsem se vyfikla, jak kdybych nevím, kam šla. Ale prostě teď, když nikam nechodím, tak mě baví se hezky oblíct, i když jedu někam takhle. Takže jsem přichystaná. Obří nákup hotov. Lékárnu jsem si taky zařídila, byla jsem i na zásilkovně, takže mám vše, nějaký rybí tuk jsem si měla koupit, mi řekla doktorka, takže jedu domů. Teď nám přišla domů takováhle obří krabice, nejdřív jsme vůbec nevěděli, co to je. A je tam vlastně první balíček, co jsem si vybrala na Zalando Lounge. Vybrala jsem si tam tady ten lustr, rovnou teda dva. Jeden dáme do obýváku a jeden do, ne vlastně jeden do ložnice a jeden do pracovny. Potom další věc už jsem rozbalila, která se teď bude hrozně hodit. Je to vlastně takový ten silikon, když děláte třeba nějaký těsto. Potom tady mám a jo, já jsem si objednala vlastně i jedno tričko. Potom tady je ještě další tričko. Lásko, dárek! A potom tady je krásná forma na bábovku. A potom jsem si tam vybrala ještě formu takhle na chleba. Na banana bread a tak. No, takže to je všechno. Krásné dobré ráno, tak dneska venku nasněžilo. Je tady první vánoční sníh. A já koukám od rána na storička a není tam nic jiného než to, že sněží. Tak jako taky se pochlubím a ukážu vám to, že i nám tady sněží. Takže dneska mě čeká klasický den tady doma. Chci umýt koupelnu. Asi tak jako celá Česká republika jsme museli jít do obchoďáku, ale ne. Jenom rychle jsme se potřebovali jet kvůli nějakému společenskému oblečení, který... Počkej, jsem nikdy neřekla, jak se jmenuješ. No, prostě potřebuje nějaký kalhoty, takže vybíráme. Já jsem si akorát koupila kafe a pak už pojedeme. Hotovo vybrání. Sedí. Je to už jako hotovo? Tešák?
Krásné dobré ráno. Já už jsem se vám včera neozvala. A myslím si, že naposledy jsem vám ukazovala, jak jsme byli v tom HM-ku. My jsme potom přijeli domů a s kamarádama jsme se sešli tady u nás a potom jsme si šli všichni sednout do hospody po tak strašně dlouhý době. Byli jsme teda ve sportovní hospodě a koukali tam kluci na fotbal, takže, ale my holky jsme si to taky užili. No, takže už jsem vám tam nic nenatáčela, přišlo mi to takový jako zbytečný, že jako že sedíme u stolu a dáváme si něco dobrýho. Takže jsem vám už nic nenatočila. No a já už chci teď tady tím vstupem to video ukončit, protože si říkám, že ty vlogmasy máte fakt rádi a já taky, takže budu mnohem radši, když bude víc vlogmasů kratších, než abych vlastně takhle měla strašně dlouhý ty vlogmasy a třeba jenom tři. Takže se s váma rozloučím. V dalším vlogmasu uvidíte, jak začnu už pít cukroví, tak se na to těším. Takže v tady tom jste viděli spíš, jako jak jsme teda zdobili nějaký věci doma. Ještě nás čekají světýlka, tak to všechno taky bude v dalším vlogu. No, tak já běžím do sprchy, mám hrozný vlasy, jdu se je umejt a to všechno už vidíte v dalším vlogu. Tak se mějte krásně a budu se na vás moc těšit zase u příštího vlogmasu. Tak ahoj!